Gruzie je relativně nově objeveným rájem pro cestovatele z celého světa. A ti z Čech mají před světem výhodu v přímé lince z Prahy do Kutaisi. Let trvá 3,5 hodiny. Před letištěm v Kutaisi vždy čekají autobusy zajišťující spojení do přímořského Batumi, horského Gudaury nebo hlavního města Tbilisi. Já jsem si ale tentokrát půjčil auto. Chtěl jsem se zastavit tam, kde autobusy běžně nestaví. Prometeova jeskyně byla objevena teprve počátkem 80. let. Ještě za éry Sovětského svazu se začalo s přípravou turistické stezky a dalšího zázemí. Po rozpadu svazu však jeskyně na téměř 2 dekády upadla do zapomnění a otevřena pro turisty byla až v roce 2011. Ne, Winnetou se zde nenatáčel. Film vznikl už v roce 1964. To ještě o Prometeově jeskyni nikdo nevěděl. Scéna z filmu byla točena ve Slovinsku, v jeskyni Otoška. Ale Prometeova jeskyně by jí jistě skvěle alternovala. Skaltubo ale nabízí ještě něco víc než jen jeskyni. Opuštěné sanatorium Iveria. V minulých videích jsem mluvil o urbexu, tedy o objevování a prolézání opuštěných nebo zakázaných staveb. Nyní v Iveriu jsem měl možnost tuto disciplínu sám vyzkoušet a rozhodně jsem si ji užil. Sanatorium bylo v provozu od roku 1953 a v celém Sovětském svazu bylo známé pro minerální koupele. V dobách největší slávy ho navštěvovalo přes 100 000 rekreantů ročně. Tak, jako spoustu jiných zařízení, i toto skončilo spolu se svazem. Zajímavou zastávkou při cestě do Čiatury je 40 metrů vysoký vápencový sloup Kačky Pilar. Na jeho vrcholu je malý klášter, ke kterému se lze dostat jen po žebříku. Ten je ale pro veřejnost uzavřený. Na gruzínských silnicích platí pouze jedno pravidlo, hlavně někoho nezabít. V tomto případě se ale ani to nepodařilo dodržet. Dveře v hostelu v Čiatuře měly nefunkční zámek, ale po domácku vyrobené nástražné zařízení tuto slabinu eliminovalo. A tady už se můžeme proběhnout hornickým městem Čiatura. To je známé jako bohaté naleziště manganu, ale také jako úkryt mladého Josifa Stalina, který se zde v jednom z dolů ukrýval. Během svého mládí byl několikrát vězněn nebo hledán za revolucionářskou činnost. Také se měl údajně podílet na přepadení bankovního transportu s penězi, které byly následně předány bolševikům. Jejich členem Stalin tehdy byl. Město je protkané sítí lanovek. Ty v hornatém terénu sloužily k přepravě horníků do dolů. Původní plechové lanovky z 50. let jezdily až do nedávna, kdy byly nahrazeny moderními kabinkami. Ty staré lze přesto na některých místech stále zahlédnout.
A jestliže se Stalin v Čiatuře jen ukrýval, tak v Gori se narodil. A dnes zde sídlí jeho muzeum. Gruzie tehdy byla vůbec významným dodavatelem personálu do sovětského politbyra. Kromě Stalina z Gruzie pocházeli například Lavrentij Beria nebo Grigorij Orджonikidze. V samotném muzeu jsou k vidění rodinné fotografie mladého Josefa a jeho rodičů nebo i pozdějších kamarádů a spolupracovníků. A spousta předmětů, které Stalin používal nebo mu byly darovány. Nedaleko od Gory se nachází starodávná skalní osada Upliscice. Ta byla významnou zastávkou a obchodním centrem na hedvábné stezce. A místy připomíná známější Petru v Jordánsku. Osada byla založena v pozdní době bronzové, někdy kolem roku 1000 před naším letopočtem. A osídleno bylo až do 13. století našeho letopočtu. Upliscice bylo během své historie jak rezidencí králů, tak obchodní stanicí karavan. Během největšího rozkvětu ho obývalo téměř 20 000 lidí. Křesťanská bazilika pochází z 10. století. Kromě ní se ale v osadě nacházely třeba pekárna, lékárna, vězení nebo amfiteátr. V Tbilisi žije přibližně stejně obyvatel jako v Praze. Za návštěvu stojí hlavně Staré město, kde jsou koncentrovány téměř všechna důležitá místa a památky. Moderní dominantou je Most míru nebo koncertní sál připomínající tubu. Nad městem pak ční Kartlis Deda, neboli matka Gruzie. Centrum Tbilisi je příjemným místem pro procházky, ať už ve dne nebo večer.
A když už vás nebaví chodit, vždy je poblíž nějaká restaurace s gruzínskou kuchyní a vyhlášenými knedlíčky chinkali nebo sýrem v těstu chačapuri. A s plným talířem nebude nouze ani o milou společnost. Bydlet se dá v Tbilisi na hodně místech. Já dávám přednost do hostelu. Tento byl vybaven ve stylu věznice a spalo se opravdu v celé zamřížení. A pak, i když cestujete sami, tak v hostelu nikdy nejste sami. Yarısı ben en from Şili'den, bir Rusya'dan ve Azerbaycan'dan. Я из России. Мы собрались в чудесном хостеле бухать и путешествовать. Azerbaycan'dan Şahin. Çek lobbisi falan var yani Azerbaycan'ı seviyor. Всем привет, меня зовут Кристина, я из Санкт-Петербурга, из России. Mi nombre es Sergio, soy de Chile y el idioma internacional de todos es el alcohol. Русские не сдаются. Tady už jsme ale u kláštera Džvary, který byl krátkou zastávkou na cestě do horského městečka Stepan Sminda. Stejně tak přehrada Židvaly, která zásobuje Tbilisi i další města pitnou vodou a elektřinou. Pevnost Ananury leží na břehu Žinvalské přehrady a patří k nejvýznamnějším památkám tohoto druhu v Gruzii. Ve středověku byla údajně spojena s nedalekou přehradou tunelem. Please help yourself in. Another simple, like full dinner is Památník rusko-gruzínského přátelství zobrazuje významné události z dějin obou zemí. Byl postaven v roce 1983 na znamení rusko-gruzínského přátelství a leží v blízkosti lyžařského střediska Gudaury. Tady můžeme vidět ikonický klášter Gergety a za ním třetí nejvyšší horu Gruzie Mkinvartsvery, která je ale mnohem známější pod jménem Kazbek. Podle legendy byl právě k této hoře přikován Prometeus za to, že ukradl bohům oheň a dal ho lidem.
Gruzínská vojenská cesta, jak se tato cesta jmenuje, je důležitým spojením celého regionu s Ruskem. Kamiony zde v mnoha kilometrových kolonách čekají i několik týdnů, než se dostanou k hraniční kontrole. Ale tady už jsme opět v Tbilisi, na cestě k památníku Chronicles of Georgia. Ten je tvořen 16 až 35 metrů vysokými pilíři, na kterých je zobrazena historie Gruzie. Opravdu impozantní místo. Od centra je ale poměrně vzdálené. Řešením může být jízda metrem na stanici Guramišvili a pak asi 1,5 kilometru dlouhá procházka, převážně do kopce. Za čas i námahu to ale rozhodně stojí. Ale tohle už je opět centrum starého města. A tyto kopule jsou střechou sirných lázní. Těch je na malém prostoru hned několik. A jak jinak zakončit náročnou pouť Gruzií než právě zde? A takto to vypadá uvnitř pod kopulí. Voda je opravdu horká. Pak už je následoval přesun autobusem do Kutaisi a z Kutaisi letadlem do Prahy.